Takže čauec lidi, tohle je moje první video, já jsem Felo a tohle je hra Call of Duty 1. Jdeme se na to vrhnout, nebudu kecat, jdeme za vojáka hrát a jedem. Moje jednotka 506 parašutická, bla bla bla, stopnice si to přečítáte to, ale já jedu. Tábor taková. Co to je? Nějaké plakáty. No, podívám se na všechny slibové. Tak, super. Teď půjdeme sem, asi. Ukazuje nám to. Titulek si nevšímáme. Jdeme dál. Teď se skrčíme. Hop, pořád se skrčíme. Hop, teď hop, teď hop. Teď hop ještě. Teď se úplně budeme plazit. Tady, to je krvavá země. Ač k nám střílí, tak nevadí. Tak, zbraň. Vezmu si ji, vystřelím. To jim stačilo. Já jsem moc dobrý, tak oni mě tady nenechají půl roku na vojně. Mně stačí pár výstřelů. Dozva. Jeden. Tak. Je to, co máme teď? Thompsonek. To si užiju. Jsem nevzal. Tak. A... Dobré. Teď si vezmu tuto zbraň. Tak, mám to. Teď si jdeme na granátky. A hop do školičky. Hop do školičky. Ne, netrefil. Hop do školy. A další do školy. Tak. Co to tady máme dále? Hra. Zahrajeme si hru. Máme hru v sobě vloženou. Toto je asi C4. Vezmeme ji. Máme ji asi. Položíme. Utíkáme. Pnec. Já se úplně bojím už. Boom. Tak vybuchlo to. A nám tady pořád něco mele. Tak. Jdeme do kasáren a to je asi konec této mise. Takže lidi, jestli se vám líbilo, dejte odběr, like, jestli chcete další sérii a koment určitě potěší. Takže čau u dalšího videa.